ráno remičko, než vyjde sluníčko, natáhnu si tričko, na úpel tělíčko, do pěkných celíčků, na hlavu čepičku, stáhnu jí do čela, zaspívám zvesela, v té ranní hodině, na vodní hladině, tam pluje, vesluje, vltačka plapině. Loďka letí jako šipka, závodka čaty. Ej, já jsem členka letackého klubu regaty. Já umím plavat. Cílec to nedokáže let, kterým už já jsem ta žena, je to letaná. Na mě už každý muž, já si vás, pánové, takzvaní členové, dovolím pozvati, až budu konati. Veslavské závody za jarní pohody, jestli nevěříte, tak se přesvědčíte, že moje lodička třeba je malička, nejdále dopluje, nejlíp to dovede. Loďka letí jako šipka, závodka čaty. Ej, já jsem členka veslackého klubu Regaty. Jde o to, komu předat kolík. Ne, kolík. Hrgot, kolík, když já měl kolík. Jo, tak za kolík. Tak co, jak se ti běží? S tebou výborně. Já jsem jednou běžel v Košicích s Josefem Plachým, ale s tebou se běží líp. Mám lepší styl, že jo? No, styl, ne styl, ale von Kvaltova. Asi jen co večer měl, to víš, mladý člověk. Na rozdíl od tebe. Tak pojď, kam běžíme? To je štafeta. Jo. Já to beru. Ano. Ale kam běžíme? No, ty na přednášku. Já na přednášku. Sportovní teoretik, zasloužilý umělec Miroslav Horníček. Jenom jedna rada. No, prosím. Kdyby ti došel dech, tak předej kolík někomu jinému. Už se stalo, běž, chlapče. Vážení přátelé, já nejsem teoretik. Já mám sport rád, já sport vášnivě miluju. Já se na něj celý hodiny vydržím koukat. Já vím, řeknete, že to je požitek pouze pasivní, ale jaká pak pasivita. Já bych vám přál prožít to, co já během těch hodin. Joj, to vy možná u obrazovek nebo na stadionu si myslíte, že Martinec projel podle hrazení, že přihrá šťastným a ten, že mu to vrátil, Martinec se dává gol. Ne, ne, já svými nervy u obrazovek projíždím kolem mantinelu a prorážím obranu a já ve svých zubech nosím ty puky do soupeřovy vrátky. Já nevím, jak je po zápase Martincovi šťastnímu nebo Hlinkovi nebo Holečkovi, ale já jsem vyřízený. Ty jsou na tom určitě líp než já. Ono i to pouhé přihlížení sportu může být různé. Kde jsou diváci, kteří přihlíží, tak bych řekl, nezaujatě, klidně, věcně, bez vzrušení. Jsou diváci, kteří fandí, krásně fandí, to znamená, že vhodně volenými výrazy a pokud možno skandovanými výrazy povzbuzují své hochy, že jo? Pak jsou další fandové, kteří balancují na pokraji infarktu. Taky fandí, taky zvou, ovšem nemají čas výrazy volit, natož pak skandovat. Ty jsou rádi, že to přežijou. A pak jsou odborníci. Odborníky miluju v hledišti. Nedávno jsem se díval na hokej s jedním takovým odborníkem. Ten přesně věděl, kdy kdo měl být, proč tam nebyl, ten, že tam vůbec nemá být, tohleto. Seděl vedle mě a obracal se na mě s takovými dotazy. Třeba říkal, můžete mi vysvětlit, proč se nepřihrál? Můžete mi vysvětlit, proč já sám, proč to nepřihrál tomu druhému? Já říkám, to vám můžu vysvětlit, protože vás neslyším. Vy kdybyste měl vysílačku a ti hráči přijímačky, tak vyhrajeme všecko. On věděl přesně, co který ten hráč měl udělat. A nebo trenéři pořád se hádají, kdo má trénovat to nebo ono mužstvo. Kdokoliv z tribuny, kdokoliv. Tam sedí jeden trenér vedle druhého. Jedna moudrá hlava vedle druhý. Docenti sportu, docenti tazení. Jaký já jsem divák? No tak já bych řekl, že já bych se zařadil mezi znalce. Já jsem znalec, ovšem musí vedle mě sedět někdo, kdo tomu vůbec nerozumí. Musí vedle mě být někdo, kdo neví, že fotbal se nehraje na třetiny a kdo se diví, proč při tenise nepískají offside. Takovýmu člověku potom můžu já zahrát roli znalce. Zažil jsem takový utkání, lahůdka.
Byl jsem na fotbale s Milošem Kopeckým, to jméno znáte patrně. Dámy se usmívají, ano, to je on, ano. A... Znáte ho, vynikající herec, báječný člověk, skvělý společník, ale musím vás varovat. Jestli chcete jít na fotbal, nechoďte s Milošem Kopeckým. A jestli chcete jít mermomocí s Milošem Kopeckým, tak někam, kde hrajou Hamleta nebo Devátou od Beethovena. Tam on je doma. Tam on je jaksi silný v kramflecích, ale ne na fotbal. Není možný prožívat fotbalový zápas a současně vykládat Miloši Kopeckýmu, že brankář je jediný, kdo smí vzít míč do ruky. A co jsou to štulpny? Není to možné. My jsme tam přišli brzy, to už se hrálo, před zápas se hrál. A my to vidíš, říká, oni že hrajou. To nepochopíme děj, to jdeme pozdě. To jsem říkal, buď klidnej, sedni si, to je před zápas, hlavní zápas začal teprve potom, mělo to být mezistátní přátelské utkání Československo, Rumunsko, myslím tehdy. Tak se uklidnil, že to je před zápas, že tedy ten hlavní zápas mu neunikne. A ptal se mě, jestli ten hlavní budou hrát titíž hráči, co hrál teď ten před zápas. Tak jsem mu vysvětlil, že ne, že to budou jiní, tím se spokojil, to se mu líbilo, pozoroval. Pak skončil před zápas a nastoupila dechovka. Dechová hudba, to bývá při mezistátním zápase, že chodí po hřišti dechovka a hraje pochody, že jo. On byl zaujatý, on je muzikální, povámil Škopecký. Zaujatý tou hudbou, říkal, vidíš, to já nevěděl, že fotbal se hraje za zvuků hudby. To já prý nevěděl, teď měl takový dotaz, jako jestli ti hudebníci tam nebudou vadit těm hráčům. Co se stane, když míč prorazí buben, nebo když omráčí někdo dirigenta rukou ranou, že jo? Ptal jsem, jak dlouho to zkoušejí s těmi hudebníky či fotbalisty, jestli tak dlouho jako labutí jezero třeba, musí pohyb za pohyb.